Ze začátku jsem si myslela, že všechno je hrozně v pohodě, že to dětství mám fakt strašně super. Až na nějaký věci, které asi v té době byly úplně nepodstatné, co se týkalo vlastně aj hlavně mýho zdravotního stavu, protože já jsem celé svoje dětství strávila jak kdyby v nemocnici s tím, že jsem měla rozjetý astma. Ráda vzpomínám na to, když jsem s babičkou mohla prodávat v tabáku. My jsme měli tabák, vlastně trafiku, tady v baráku, že jo. Tak ráda vzpomínám tady na tyhle časy, protože jsem byla hodně kontaktu s ní. Ona se mě hodně věnovala a já jsem měla už v té době, když jsem byla úplně malá, vlastně možnost být v kontaktu s lidima, což taky s postupem času jsem zjistila, že mě hrozně naplňuje. Tak nejhorší věc, co mě můj otec udělal, vlastně bylo to, že já jsem se jednou po nějaké době vrátila domů a hnedka mezi dveřima otec na mě začal šileně řvat a potom vlastně už si ani nepamatuju, z jakého důvodu to bylo. A vlastně mě nasilil několik ran do obličeje, což bylo nějakých asi 20. A já jsem díky tomu měla vlastně zlomenou nosní kůstku. Hodně mě to poznamenalo, protože já jsem potom vlastně přestala mít důvěru vůbec jako vůči chlapům. A to trvalo hrozně dlouho, takže to znamená, že to trvalo nějakých asi skoro 5 let, až potom jsem těm chlapům začala věřit. Tak já jsem se vždycky nějakým stylem zajímala o drogy. Ty drogy byly u mě nějak ze všech stran, protože jsem měla vlastně vždycky kamarády, co ty drogy brali. U nás doma nikdo nekouřil, nikdo ani nepil, takže vlastně z domu to vůbec nemám tady tohle. Já jsem si poprvé cigaretu zapálila asi ve 12 letech a od té doby jsem vlastně začala kouřit pořád. Já jsem zkusila skoro úplně všechno, co bylo vlastně na trhu, takže jsem začala nějakou trávou a skončila jsem pervitinem. Já jsem vlastně původně neměla první jako pervitin, ale to byly náhražky pervitinu. A potom asi 3 měsíce na to jeden můj kamarád takhle přišel s tím, že vlastně měl perník. A tak já jsem se teda řekla, že to taky zkusím, protože všichni říkali, že to je hrozně super. A že potom bude daleko víc v pohodě, než jsem bývala předtím. Já jsem se po perníku cítila hrozně dobře. Já jsem si vlastně šňupla a cítila jsem se hrozně nad věcí, jak kdyby mě patřil celý svět, z ničeho nic jsem byla ještě víc komunikativnější, než jsem. Pro mě ty drogy byly vlastně útěk z reality. Snažila jsem se najít nějaké východisko a vlastně ty drogy byly jediný východisko tenkrát. Můj nejhorší zážitek na drogách byl vlastně takový, že jsem se jednou vracela od kamaráda, asi tak po 4 dnech, co jsem frčila. A šla jsem vlastně domů. A my tady kousek od baráku máme takovou hospodu a tam je stará vrba. No a u té vrby stál chlap s malou holčičkou. A čím víc jsem se přibližovala k té vrbě, tak tím víc jsem to viděla jasnější, ty dvě osoby. A pak jsem si všimla, že vlastně ten chlap drží v ruce hrozně velký nůž. A jak jsem přišla přímo k tomu stromu, tak té malé holčičce usekl hlavu. Já jsem s ním skončila z toho důvodu, že mě už ten život nebavil, takový, jaký jsem vedla a chtěla jsem být prostě normální. A ne mít jenom takový ten šedivý svět. Já bych v první řadě se chtěla dát vlastně jako fyzicky nějak se spravit, abych mohla třeba nastoupit do práce, protože ta práce, ta už tady nebyla hrozně dlouho a mě samotnou to vysírá, protože já jsem byla zvyklá chodit do práce a kdyby to šlo, tak si normálně aj doplnit vzdělání. Protože mám jenom základku, kdyby byla nějaká taková možnost, a nebo si aspoň udělat nějaký rekvalifikační kurzy.